Čaute lidi, je tady zase Anonym a Kaspy. A právě mi na Skype napsal Brown, takže počkejte. Jsme zpátky, takže Brown tentokrát s náma natáčet nebude. A Zase. no, takže můžeš už pozdravit. No, tak čau. Vidíte, že mám enchantli ten rybařský prut jenom kvůli toho, že jsem ho vytáhl, jak jsme rybařili. Ne, že bych cheatoval nebo tak. Tu si nám vypalujou ryby, jinak tu máme to, co jsme jaksi nachytali. Se nám povedlo. A co v tomhle díle budeme dělat? Postavíme ten most? Spíš bych šel suroviny a nějaký pevný zdroj jídla. No. Omlouvám se. Já pojď asi si ještě nějaké ty saplingy. Já jdu nějaké ty semínka sehnat. Jo. A jsou 4 ještě v bedně. Hele, tam jsou sugarcane. Ty by se taky asi hodily. Aha, to je láva, já už myslím, že je to dýně. No, však jdi do dyně, no, vlez tam. Nic se ti nestane. Tak. Zasadil si tam zpátky ty saplingy, jak si vytěžil to dřevo? Oh my god, jsem spadl. Cože? Jestli si tam zpátky zasadil ty saplingy, jak si vytěžil to dřevo? Já jsem je tam dával. Všecky. Kvůli toho chci se nějaké další, padlo nám 9. Ale nevím, jenom kolik 9? Nevím, kolik si jich měl zasazený předtím. Hodně celkem. A ještě byli v bedně. Jo? Jo, ještě tam, já jsem tam vrácel nějaké. Oh my god, nenačetli čank. Už je to v pohodě. Ty jsi měl nějak plnou celou tu hlínu, že? Předtím už se tam jo, celou jsem, a tam je. Tak já vytěžím ty, co to tu je, a nasazím tam další. Jáme se, jestli tam jsou. To je rozhled hlibajom, ale tenhle ten. To dodám. To je další láva. Oh my god. Já jsem si nevzal jídlo, takže asi budu trpět hlady. Není nic přestat. Já nemám ryby u sebe, já přestanu běhat. Co kecáš, to není žádný sapling. Není? Není. Já jsem tam nesadil všechno. No to je jedno. Tak nějaké snad nadropuješ zas. Jo, to jsem dostal 2. Tak 3, ne. Takže tam na zpátky to co jsem snad půjde už. Jo, jsem hned do baráku. Vysoko, no? Nebo vyšší. No. Ach, ten češtín. Tak co už? Tam je savana, tak tam se vydám a tam to jaksi. Jak si to tam natěžíme, ty sídy. Já tady padám. Kam? Co učím létat. Tak třeba na zem. Au. Nevím, jestli padáš někam jinam. To je dobré, tu jsou ovce, uděláme si pak ovčín. To si říkal předtím. Jo, tak prý jo. Omlouvám se, když nevím, jestli to nebude nahlas, tak to. Já se k tomu saplingu nedostanu. Ale to bude lepší. No tak máme. To jsou krávy, kámo. Jo. Jsem dneska jednu takovou potkal, no víc. Já jsem potkal taky. Měla 2 nohy a 2 ramena. Takového kohouta jsem potkal.
Jo? Jo. Počkejte. Tak jsme zpět. Omlouvám se, musel jsem zajít se psem. Tak, A umřel. jo, umřel jsem. Jsem to nechal zaple a pavouk mě zabil. Máš to tam všecko, ale počkej, ty 3 hlíny si vezmu. Jo, jo. Jsem tam sadil A máš saplínky. ty semínka? Semínka jsem tam dal, že jsem se dobře podíval. Fakt. No, Fakt, že jo. jich tam 46. Jo. Potom najít ještě, kde byly ty krávy. No, motičku uděláme. Myslím, že u tebe doma jich bude hodně. Asi jo. A konečně se zbavíme tohohle blbého domečku a zkusíme postavit nějaký lepší. No, mohli bychom. Aha, my nemáme hlínu, že vůbec? No, ne, no. Tak tam je kousek. Když se tam čum. Já to celé stěžím tu hlínu, jestli to tady je. Bude hnusný. Bude to hnusný. Tak stěžím tady k tu. To je taky nedostatek hlíny jsem neměl. Že? To tím, když se tady vzpomneš a nemáš nic. No to jo. Jenom písek. To je Ale co tu děláš? Bůh. Právě mě tu přišel navštívit můj pejsek. Si s tebou teď neužíváš dost? No, ani ne, asi. Ona Chce jenom další. zalezla, víš jak. Chci další směny, dožívám. No, to snad bude stačit, se mi to moc nechce. Jo, máš semínka u sebe? Jo. OK. Co mám kutit? Natěžit hlínu? Nebo... Já nevím. Mám nějakou citlivou míž najednou. Ty ale poslouchej, kde uděláme ten dům? Těžko říct teď. Tuhle větu na tebe úplně zbožňuju. Ty mi vždycky dostával takhle. Těžko říct. No takhle z hlavy to nevím. No, nějak tak. Takhle z hlavy ti to asi neřeknu. Jdu se utopit. Moment. To je vůl. Vlastně tam je to kaktus. Tady se člověk pomalu udusí ve vodě. Protože zabije kaktus. Což je celkem vhodné. Moc mě to nebaví. Ne, já jsem si hrál celou dobu v inventáři s motikou. No nic, takže tu jak si tu farmu bychom měli. Asi přestavíme ten domek. Bychom mohli, že? Můžem, no. Tak já vemu nějaké ty... Přece jenom jsme v tom mesa biomu, tak to uděláme z kleje. Ale asi... Tu je sekírka, ale není. No to je jedno, snad bude stačit. A tak mohli bychom jít ještě do podzemí. Víš, jak to tam stěžit. Počkej, chceš nějaký kobl ještě nebo?
Teď asi ne. Ale nech tam tu cestu. Jak je unaven, ne? Jsem Pojď spál. mi to, aha, pojď mi to pomoct stěžit. Kdyby bylo čím. Si vydělám. Jsi dneska tak milej. Kdyby tady bylo aspoň v čem. Ono je, podívej se. Já vím, tam. Ježíš, ten nahoře, si já jsem myslel. I zevnitř tam můžeš kliknout. Jsem to tam neviděl zevnitř. Bo zevnitř to nejde vidět, to jde vidět jak normální dřevo. Ono je No, to tady všude. hned nad cestou. No jo, vlastně. Teď mi to došlo. Nevadí. Ježíš, mám si spadl do kaktusu. A jaký uděláme dům? Já nevím, A kostičku. ten kaktus tu asi nebude. Počkej, neho tam. Ať se mám v čem zabíjet. A už jsem ho zrušil. Levu. Z jakého to uděláme asi? Koleje. A já na kolej kašlu. Uděláme to ze dřeva, toho máme hodně. No, nemáš zač. Však jo. Tam si dáš Máme menu. dřevo a cobblestone uděláme. Tak vidím, že půjdu stěžit tady tam ty. Se to tam odkoupí. Tak, nevím kolik schodů. To snad. Když tak přiděláme. Mm. Spíš ve vzduchu od teď. Tak, co děláš? Ale. Krámoš píše o AC4 tady. Ale tak. Ukazuje nějaké věci. No, ty vole. Uděláme nějaký. To je jiný liga. Nic. Kde seš? Děláš ten domeček, jo? No jak si. Ti to budu počítat, jestli to máš dobře. A tady ti to ještě nějak nevychází. A já to nebudu dělat asi. Tak můžeme to udělat symetricky. No, mohli bychom. Nebo možná tady to tady, jo. Si No, půjčím. nevím. Udělej si to, jak chceš. Já ti hodím to... tady. Wooden planks. Dík. Já jdu skácat ty kmeny tady. Ježíš. Ježíš, viděl jsi to? Kde? Buď rád. Že jsi to neviděl. Nebo já se pak podívám. To už to nebude. Se netrefil na čestku, tak se... Ale není možné. Cože, až teď getting good? Ty máš nějaké zabugované, kámo. Asi jo, no. Asi. Raz, dva, tři, 4, 5, 6, 8, 9, 10. Ale do 20 to nezvládneš to. No říkám, že to nezvládne. No to udělám jenom na 6. To dám ten písek. Jeden pryč, druhý pryč, a už mě to nebaví dělat tím. Kruci. Ježíš, blbej saplín, on se bugne nahoře a já ho nedostanu dolů. Taky možnost. Tak. Tak to je fakt úžasné. A už mi spadlo. Zničíš jeden a objeví se ti třetí. Tak furt lepší než žádné, ne? To bylo.
To nevím, jestli ten ceplík je bugly nebo... Jo, Tak. už není. Mm, Taky kruh. Aha, to mi to nevíde. Vaše láska změnila moji kletbu. Vážně. Ne, Ne, asi. No, vyšlo to. 3. No, to vychází úplně přesně. Pojď se vyspat. Hop, šel do postýlky. Tak. To doděláme. O, vyzkoušíme. No, tady to udělám celé, asi. Ježíš, já jsem zapal ICQ. Ještě máš ICQ? Jo. Většina lidí už to nezná. Já to znám, ale Říkám většina. tak já jsem to nikdy nějak nepoužíval. Když se cítíš jako 13 leté děcko, tak klidně. To je škoda. Počkej, mám ještě 52 toho, což No, tak dodělej ty trámy, jako kdyby. jo. Jo. Vyrostl ti stromek. Fakt? Aha. Já ho nevidím, kámo. Dívám se tam pořád za ní. Až takhle vysoké to chce, jo. No, A tak ty je se to tam asi nedostal. nejlepší. Udělej mi schody. Ty se tam dal. Ten kobl dej pryč, jestli to. Tam bučíš nebo co? Ne, jsem nemohl, jsem spíš to, jak se to jmenuje. Přemýšlel, co tam teď udělat. A nakonec za to udělám ty dveře. Uděláme taky netradiční. Aha. Jo. To tady nejvíc zbožňuji. No, to nedám. Vypadá čudně. Co? No, To okno? Ne, to, co jsem tam teď udělal. Ještě je udělat tak nějak zase, no? Horse feeders. Holy shit. Ale naopak. A to je dovnitř. Já nemám. Krumpáč. No, to A máš. v peci ho asi nevykraftím. No. Dík. Dead Logic. To jo, no. Mohl bych to udělat. Zkusit, jak to bude vypadat. Tohle to nevypadá zase tak blbě, ne? Okay. Ale lepší by to bylo ze dřeva. Jo.
Tady by to chtělo ještě spíš také malinké skla. No ale lepší by to říkám bylo ze dřeva asi. Tak ho chceš? A já mám dřevo, já jsem si teď udělal schodky akorát. Že bych to tam šel vyplnit. Uvidíme, co se s tím dá dělat. Dukat. Ježíš, další saplinky. Tu to dneska padá. To není zas tak hrozné. Už tu nic nezbylo. A buk. Ne. Ti dám, ne? A jako, to jsem neříkal tobě. Z čeho uděláme podlahu? Z podlahy? A ne, z čeho? Asi ten oranžový tam dám. No, to je úplně celkem dobře. Toho je nejvíc. Jde to pro mě lopátkou. Aha. A nemám čím sekat dřevo. Si pojď pro sekeru. Já to dodělám pěstí. Vypěstíš strom? Ano, vypěstí. Tak. Potom bychom... Hele, ono to fakt roste. Co? To nevidíš? No, co bych měl vidět? Jak roste ten vít? Je takhle, já se dívám tady, co máš. Je, postýlka ve vzduchu. To jsem si vždycky přál. Budha postel. Ještě potom dát vodu. Máš vodní postel. Postel na vodě, no. To je vodní. A poslední 2 kousky jsem si musel vzít ruku. Ber to takhle, budeme mít dost skla. No, vlastně. Já jsem si říkal, no to, kde se ženem píse. Ale vlastně. On je tu všude. No já vím, já jsem hledal ten klasický, taky ten žlutý. Já hlava dutá. No. Tam ne... Už. Tak. Aha. Což další? No, to si... Co hledám? Co hledám? Nevím, co hledáš. Hledám kobly. Máš kobly u sebe? Mám, no. Hoď mi 3. Máš to v tom. Aha. Jde, já jsem zapomněl si vzít, no ještě ten vemu, nevím, kde, jak to bude Ty a ten tvůj workbench. Mě s tím štvaš. Já ho mám hned u baráku, ale nepřesně to. Já to Skrývá štvu, s to. okolím, já vemu tohle. Tak. Pryč, Jsem ho pryč. dones. Dám ho nějak jinak. Tady ho dám. Au. Jdu kaceť. Nejsou tu saplingy někde, tak nevím. Nic, tyho.
bude muset vypalit asi písek. Je tam ještě to uhlí? To jsou na to, že? Jo. Tam zase nějak bývají saplingy. To ano. Vzhledem k počtu. No nic, tak a Vidím. jdu se vrhnout, ne, kolik jsem začal natáčet. No tak možná okolo půl. Ale když tak bude další díl. No, když tak to dám na party. V tom se jaksi bydlet dá. Stavíme svůj domeček. Tak. Já to sáplík, házej to sem. No, tu jedem. Rozkočil jsem oknom. Aha, ty jsi úplný Batman. Ještě dodělám ten a půjdu na... Jako, mám jako... Jasně, no. Pojď se vyspat. To úplně rychle utíká. Jsem teď v tvojí posteli, o Milanu. Až do k tebe si lehne od miláčku. Ježíš. Jako No, že to jsem to můžeš. jako, že jsem to neslyšel, jo? G. Tak. Ty přijdeš pryč. To se mi dneska nějak vůbec... Já jsem spadl, víš jak. To je z toho vás. Ta střecha. Jasné, střecha, no. Úplně. Tak skopnu tenhle. Dám tam tohle, no konečně. To není dobré, já tu s něčím třísknu. Tak Pro tebe něco znova. hodí. Něco pro tebe hodím, jo? Koukej, co pro tebe hodím, jo? Dívej se na to. Jestli máš kobl. Ty máš, hazím. Sekeru mě trefil, bastard. Nic jsem ti nevzal, spíš sobě. Dej mi to zpátky, to potřebuju. A? To je... Hop. Pojď mi ho pářu. No chytej spíš. Máš nejsvědě. Jejda. To je taká práce. Z tebe bude dělník. Ty schody si dělaj, co chci. My god. Jabko. Zase tak úplně vysoko. Jistě saplingem. Jo, tohle to už není normální. Co? Musím se sbírat ty schody, co mi spadly. Ne, mně se ty schody tam nechcou nějak moc dávat. Mám to nějak vyplňovat tím sklem už? Může tam Můžeš. být Přímo čest. tak, jak jsou taky ty... Ty tlusté. Na. Ty tenké. Jo, ty tenké a to tlusté udělej úplně stejně, jako je to tenké, prostě, víš jak. Počkej, to se dělá... To se to Doprostřed dělá... dáš doprostřed dvě, no. Jak žiju.
Cože? Jako 2 dřeva jdeš doprostřed, ne? Mhm. Fakt nemáš kobl? Nemám, teď mám ho jít natěžit. A já půjdu natěžit, to pak doděláme. Tam zajdu, tak mi ho, čo, nehodíš mi ho. Se nech. Můžu z toho dřeva. No. Čím jsi to vyplnil? Jakýma No. to chceš vyplnit? Těma přepracovanýma, ne už? No, jak chceš, já jdu těžit. Udělej si. Pojď, jdem těžit. Jo, jenže já nemám nic na těžení. Já mám u sebe 2 krumpače, ti jeden hodím. No, bych řekl. Jdu do tamté díry těžební. Prozatím to vytěžíme. Udělal takovou menší místnost. Což ty vůbec? A teď nevidím. Už jdu. A ty jdeš, já jsem si pusteš. Už tě vidím. Pojď mi jeden, pojď mi jeden. Je v Dávej. moři. Aha. Tu jak si neto. Co? Co? Neosvětlil. Však nepotřebuji světlo. Já vidím i ve tmě. Jo, tak to pak jo. Kdyby začal test voda, tak se neboj. To zastav. Se boj. Jdu na to, šefiku. Jen tu vezmu hlínu. Odkud to teče. Odsaď. By mělo přestat teď. Mhm. Jsem to tu vyplavil. Tak. Víš co? Já tam těžit nebudu. Tu nic neteče. Já vím, že ne, ale to tam budu celé zastavit, protože tam budu kopat. Chápeš? Že nevím, jak to bude padat. Už to je zastavěné. No já vím, že jo. Víš, ale těž jenom tady tohle z toho. Jenom prostě, víš jak. Au. Dolů. Tak vytěžíme tady tohle z toho. Ten prostor. Vlastně. Úplně dolů. Chápu ti. No, my se ozvem, až toho bude mít trochu víc, ať vás tady k tím těžením nějak nezatěžujem. Počkej, já myslím, že možná už budeme i skončit. To tak vidím, Jo? ten čas. Dobře, tak my budeme natáčet stejně po sobě, tak zatím se mějte. Čau Nebo ty. spíš mějte se. Čau.